Machom Muradovom a Patrickom Kinslom. Už bolo takmer všetko povedané o tomto sporových zápase a teraz prichádza ten čas, kedy sa rozlúcne, kto z nich je lepší a kto sa stane víťazom tohto veľmi očakávaného zápasu. Jeden sa stane dejiskom súboja, na ktorý fanúšikovia čakajú už dlhých 6 rokov. Makhmud Muradov se stal prvním uzbeckým bojovníkem, který působil v UFC. Naďalej okupuje priečky na úrovni prvej svetovej 40-ky. Pyšný se 28 výhrami, z nichž až 75% zaznamenal před limitem. Po návrate do oktagonu nenechal nikoho na pochybách, že prišiel po opasok šampióna. A na cestě za titulem skříží cesty se známým jménem, které má v hledáčku roky. Patrick Kinsel se na scéně pohybuje od roku 2007. Český inspektor predvádza výkony s klinickou presnosťou. Dlho držal titul pevne vo svojich rukách. V posledním vystoupení sice ztratil neporazitelnost v rámci oktagonu, ale je odhodlán znovu vystoupit na nejvyšší stupínek divize. Obaja sú na vrchole síl a patria medzi najlepších bojovníkov v Európe. Iba jeden z nich sa však stane novým, dočasným šampiónom strednej váhy. Myslím si, že si hrábnu hodně hluboko a jsem na to jako připravený. Když ta bude možnost ukončit, tak určitě ukončím, nebudu čekat. Patrick Inspektor Kinsel přichází jakožto nejdéle vládnoucí muž nejen střední váhy, ale i žebříčku pound for pound. 298 dní, než ztratil v říjnu bitvu proti současnému šampionovi Kerimu Engičekovi. Paradoxom je, že Patrick Kinsel vlastne nikdy nenastúpal do iného ako do titulového zápasu. Znamená, že zápasy na 5x5 má naozaj nabehané. Pirát, Lohore, Vemola a Lavžiniak boli tí, s ktorými dokázal vyhrať a to spomínal Ondro. Kerim Engiček mu dal stopku na najväčšej akcii v histórii MMA, keď ho na body po 5 kolách porazil a prevzal jeho žezlo. Patrick Kinsel už je u klece, zvolil si tenhle ten husický nástup. Má za sebou nelehké období, prohru, bouračku, nepříjemnou vlastně kauzu z minulosti, která ji zase jednou a snad už naposledy dohnala. Ale také samozřejmě rodinu a přátelé, kteří ho podporují, fanoušci. David Dvořák v jeho rohu.
Vypadá skvěle připraven. Večer měl váhu, která nás všechny překvapila. 92,7 kg, což bylo skoro o 3 kg víc než Mach. V podstatě 10 kg měl zpátky. No a tady jeho soupeř. Mahmud Mahmuradov. Extrémně soustředěný byl celý Fight Week, snažil se dostat Kinslovi do hlavy. Od Petr Sprák jej vysílá v rámci Neruda Cupu. U Macha většinou vidíme úsměv, ale tohle je určitě částečně i osobní. On říká, že ne, ale myslím, že to je naprosto evidentní. Dal se ranou všechno pro tenhle ten zápas. Cítí, že ho potřebuje vyhrát, že se potřebuje dostat k titulu, který mu chybí. Ještě nikdy nebyl v zápase na 5 kol po 5 minutách. Hypnotizuje teď Patricka Kinsla, který ale se zajímá o sebe ve svém rohu. Je to jeho 37. zápas kariéry. Jsou na tom velmi podobně, asi ve všech statistikách se dá říct. No tak Mahmuradov nám za malú chvíľu doplní Patricka Kinsla v oktagóne a všetko bude pripravené na stret titulov titánov. 35 rokov Muradov, 35 Kinsla, 10 cm výšková preváha na strane Muradova, bude tam preváha samozrejme v rozpätí paži. No a veľmi podobný rekord, čo týka množstva zápasov a skúseností a Muradov za 1,48 favoritom typujúcich na T-Sporte. Ladies and gentlemen, this is the co-main event of this evening for Octagon Interim Middleweight title, scheduled for 5 5-minute rounds. Referee in charge of the action is Mark Goddard. And now, let me introduce you both fighters, and we will start in the blue corner. 35 years old, 180 centimeters tall, weighing 83.8 kilo. Represents All Sports Academy. Coaches in his corner are Dušan Macák, David Dvořák, and Petr Schlegel.
He has a professional record of 39 fights, 28 wins, 20 finishes, 1 no contest and 10 losses. Fighting out of Czech Republic, former Octagon middleweight champion, Patrik Inspektor Kinca. Across the cage in the red corner, 35 years old, 190 centimeter tall, weight in 83.5. Represents MMA Ankos and MMA Monster. Coaches in his corner are Petr Kníže, Michal Andričák and Marek Draždinský. He has a professional record of 37 fights, 28 wins, 21 finishes, 1 no contest and 8 losses. Representing Nerura Cup team Hot Peppers Prague and fighting out of Uzbekistan, Mahmoud Makhmuradov. Okay, guys, you understand the rules. You find her. Listen to me. Keep yourself protected. If I say stop, please stop. If you want to touch, do it now. God bless. No a začína nám hlavný predzápas a Mach do toho hneď behol, tam nebol žiaden náznak nejakého klepnutia si rukavicou. To ani jeden neočakával a Morodov hneď chytá stred oktagonu. Zajímavé, jak okamžitě odsouval zpátky do středu. Jeden úder a hned zpátky do středu. Zdálo se mi, že Patrik měl jakoby více fanoušků, ale ještě to poznáme. Ta arena se určitě bude postupně času dělit. No, uvidíme, ako bude Mach využívať tú preváhu výškovú aj v rozpätie páži. Ja osobne som veľmi zvedavý na prvú wrestlingovú výmenu a sa do nej dostaneme, kto v nej bude mať navrch. Oh! No, pekná stopka od Kinsla. Vynikající. Všichni to říkají, kdo s ním spárují, že ten jeho boxing je tak neortodoxní, tak nepříjemný, že se na ně těžko hledá recept a trefil Macha hodně tvrdě. Ten reagoval znovu tím calf kickem. Tak má skvělé nohy. Zatím jsme v podstatě v tom vnitřním kole. Téměř se ani jeden nedostal ke pletivu. Další kop na tu nohu, což je samozřejmě dobrý recept na někoho, kdo by tě chtěl brát na zem. Sebrat mu přední nohu. Určitě si studoval Lengičeka, který také hodně kopal proti Patrikovi. A další, wow. A teď tu nohu zvedá, nestaví do krytu. No, uvidíme, či sa Machovi podarí otvoriť ten zápas tak, Lengičekovi, že sa Patrik Kincel do toho zápasu nedokázal ani dostať. Ale Kincel zatiaľ dvakrát pohrozil nepríjemne prednou stopkou a myslím, že už tam teď ten zápas není, že už tam Patrik je v tom zápase oproti Lengičekovi, že už teď je na tom sebevědoměji lépe, spustí si ruce, vyskáče se. Je to úplně jiný Patrik, než jsme ho viděli naposledy za mě už v tuhle chvíli. A jde vidět ta nervozita z obou stran. A zvažuje taky každý úder, nechce se pustit do žádného šílenství, jsme v polovině prvního kola. no, treba pripomenúť, že je to na 5 kôl po 5 minútach titulový zápas, takže ešte kľudne môže byť pred nami 23 minút. 22, pardon. Tam byl ten check toho low kicku a Max se okamžitě zasmál Patrikovi, zatímco já ti kopu do té nohy a ty to nedokáže zastavit, tak já to vidím. A ještě tě to určitě bolelo. Teď poprvé trochu větší tlak Macha, který vytlačil Kincla ze středu.
Hodí úder na spodek, ale podívej, znovu zacouvá. Nechá si přijít Kinsla zpátky. Zatím má krátký v těch svých pokusech došáhnout až na hlavu Patrika. Má 9 cm navíc. Oba si počkali, Margodát ani nebyl v Pernamenci, co se týče toho vyskákání se nebo úderu teoreticky pod pás. Tak trošku aktivnější, bych řekl, v tom kole. Ten možná někdy low kick, někdy calf kick je takový nejvíc signifikantní za ty 4 minuty. No, padlo ich tam takých 6 určite a výrazne to vždy Patrika rozhodí, takže je to také, ako si povedal, tak výrazne na oko. To je taký výrazný úder v prvom kole, respektíve kop. Takže Patrik tam měl tu jednu přední, pár kopů, ale dlouho čeká na nějaký úspěch. Tentokrát zůstal v té kapse, znovu tam přišel ten kop. Nedaří se mu došáhnout na Macha. Je pro mě překvapení, že neskusí možná ani jeden takedown v tom prvním kole. Teď mám pocit, že už to kolo začíná trochu ztrácet. Že už dlouho nenabídlo rozhodčím nic, co by mohli obodovat. A znovu. Bylo to 7-8 vlastně úspěšných low kicků, calf kicků a to podle mého názoru napíše Ortel tohoto prvního kola. Ještě dobrý kop Patrika Kinsla. No tak rozhodne, čo sa týka aktivity, otvárania úderov a počtu úderov aj presných, ktoré dopadli. To kolo pôjde na stranu Machamuradova. Patrik tam bol taký, že veľa čakal, vyčkával, ale keby okrem tej jednej stopky, ktorú dal z tej prednej, tak nevedel úplne zareagovať na tú Muradovú aktivitu. Ještě se tak procházel, promiň, po oktagonu a zdálo se mi, že ta noha se docela propíná, že to rozhodně cítí. To je tá predná stopka od Patrika Kinsla, o ktorej sme hovorili. Tak u všetkých troch bodových rozhodcov, ako sme čakali, vyhral Machamuradov. Máme za sebou první z potenciálních 5 dějství tohoto titulového maratonu. Žádné přivítání se, Mach otvírá znovu kopem na přední nohu. Nekope to ani tak nízko, aby se tomu dalo říct, že to je calf kick, ale nekope to zase tak vysoko, že bychom řekli, že to je low kick. Kope to lehoučce pod koleno, kde vlastně je zakončení nervové samozřejmě. A kope to pořád na stejné místo, má to skvěle natrefované. Tak je tam ten upnutý sval, ktorý sa to natráfa stále na to isté miesto, je to veľmi nepríjemné. Teraz Mach preťahol tú kombináciu. Dokončil zásahol Patrika v predošlej. Patrik musí začít něco dělat, protože zatím tahle strategie, teď už je to jasné, jenom stát s Machem by k ničemu nevedla. Navíc Mach mu tu nohu prostě začíná brát. Patrik musí teď reagovat na vývoj toho zápasu. Za kolo a půl už může být pozdě pro něj. Poprvé vyměnil střech. Je pořád trošičku jakoby na patách, v defenzívě. Absolutně soustředěný. Znovu si šahal až po té zadní noze. Pořád čekám, kdy Patrik se ponoří poprvé pro nějaký takedown.
Má rozkopnutou tu holeň z toho bloku. Že krvácí na pravé noze. Ale rychlost Macha mu zatím vůbec nesvědčí. Zůstává v tom obráceném gardu, to znamená, že ta levá noha bude pravděpodobně už opravdu poškozená, za to ani ne kolo a půl. Ale vidíme tu zo strany Patrika strašne také vyčkávavé. Tohle byl docela dobrý high kick. Docela překvapí, podle mě si celkem sedl, ale Mach tam ještě měl ruku a šlo to přes ní. A uvidíme, čo predvede Mach z hornej pozície. Po tom, čo zachytil kop, tam pokus o páku na ruku, ale to tam samozrejme hneď vyčítil a vyťahol to, teda natlačil Patrika na pletivo. On tam nemá kde uhýbať hlavou. Mach tady nás ještě křičel. Mach tady ještě mluví na Patrika Kinsella. Do golka si netrefil. Patrik Kinsella se mu omlouval. Tak pozor, nepříjemný eye poke. Mach si tam vyslovené žiada rýchle vyčistenie, aby mu Patrik neodpočíval. Dodá dává Machovi, aby si to sám vytřel. Jedem. Dál. Patrik Kinsella se omlouvá, že nechtěl, ale Machovi se zvednul hodně adrenalin. Nechce vypadnout z toho flow samozřejmě. Patrikovi naštěstí pro něj se docela zastavila ta krev z té holeně. Už jsme viděli, že ta holeň dokáže prasknout tak, že není možné pokračovat dál. To se naštěstí tady nestalo. Ale zůstává v tom obráceném gardu s tou levou zadní. Vlastně celé druhé kolo. Po nějakých 30-40 vteřinách. Teď se tam dostal se svojí pravou na bradu Macha. No, ten už znovu kope, tentokrát do pravé nohy. A je to taktický zápas. Který Mach ale podle mého názoru zatím kontroluje. Myslím si nespomenu na nic, co by Patrik měl jako body ve druhém kole nějak zásadně. Příliš klidný konec druhého kola. Patrik Kinsella bude prohrávat 0-2 a vůbec nedokáže najít na Muradova nic, co by jej pustilo přes nějaký závit. Teď už s tebou souhlasím, že tak, jak vypadaly ty první minuty, že Kinsella je v zápase,
tak teď mi to opravdu hodně začíná připomínat ten Frankfurt. No, Patrik mi príde taký zákusnutý, že vlastne on iba reaguje na to, čo robí Máchov. Nič neotvára, absolútne nekontruje. Viac menej si skôr stráži to, aby nebol zasiahnutý, ale tým pádom neponúkne nič bodovým, za čo by mu mohli to kolo dať. Tady to bylo vidět, že i když jde vlastně Patrik udělat něco dopředu, tak tohle byl ten high kick, který byl nejvýraznější v tom druhém kole, tak zároveň v tom hlavě ale má obranu, že i při kroku před trošku couvá. A je to vidieť v tých jeho útokoch, že on ostane v záklone stále. Áno, ako přesně. keby vôbec nepristupoval. Čiže tým pádom aj tá energia úderov bude úplne niekde inde. Přesně jak říkáš, úplně do písmene. Pak si ještě vyříkává něco s Godardem. Teď už je velký favorit. Vede 2-0, stačí mu jednobodové kolo a na body to má v kapse. Kincla v rohu byly trošku rozpaky z mého pohledu. Jako kdyby se díval jeden po druhém. A co s tím budeme dělat? No, ale je tam zmena. Patrik vykračuje proti Muradovovi a chytil stred. No, je zpátky v ortodoxním gardu s pravou zadní. Otázne, či to aj rozbalí a začne otvárať tie údery, pretože začiatok taký bol tých prvých 15 sekúnd, ale Muradov je rychlejší, vidí, co Kince chce udělat. Znovu zblokoval ten klop. A jako by skutečně se dostal trošku Kinclovi do hlavy. S tím, jak říkal, on sám tomu nevěří, že by mě mohl porazit. Takže Patrik trošku bezradně je ochotný mávnout vlastně do vzduchu, kde už Muradov není a nepokračuje dál, zůstává tam. Myslím si, že už se moc dopředu nehneme v tomhle zápase, že to bude možná o 1-2 kombinacích. Diváci jsou připraveni zatleskat a povzbudit borce. Ať se děje cokoliv, tohle je první větší pasování na pletivu. A Mark vzal Kincla velmi rychle dolů. no, uvidíme, či Bach bude chcieť ukázať to, ako spomínal, že bude dominovať aj vo wrestlingu, aj v postoji. Max stíhá ještě komunikovat i s námi, i s okolím. Je nalepený na Kinclovi. Ten na tohle není zvyklý, aby ho někdo táhal po pletivech. Tak ono samozrejme z pohľadu Macha je to aj celkovo psychologicko-taktický boj, pretože ak ukáže Patrikovi, že ho dokáže nahádzať, dokáže ho kontrolovať na tom pletive, tak samozrejme to v ňom zanechá nejaké stopy. Pretože v tom stand-upe zatiaľ nenašiel na ňo žiaden recept a zatiaľ vyzerá, že dokáže kontrolovať aj na tej zemi, aj keď si tam zatiaľ nevytvoril nejakú extra pozíciu, ale stále on je v control time, v tej hornej pozícii. A čas ide rozhodne na jeho stranu, aj body v tomto kole. Jednoznačně. I kdybychom chtěli, tak Patrikovi v tomhletom kole není vlastně znovu co přičíst. Začal tlakem, ale bez nějakého většího úspěchu. Pozor. A Kimuru býval Kincel, fešák.
Byla sezóna, kdy utáhnul všechny své soupeře, ale tohle je pryč. Počet úderů je dvojnásobný na straně Macha. Signifikantnost více než dvojnásobná. Ne, není tam, měl si úplnou pravdu, přečetl to naprosto správně. Patrick Kincl prostě v tom zápase vlastně jako kdyby nebyl. Není tam ta jeho drávost, to sebevědomí, které mýval v těch zápasech do Engičeka. Teď, přesně jak si říkal, čeká, reaguje na Macha, relativně dokáže negovat jeho hru, ale dopředu nenabízí nic. No a posledných 30 sekúnd tretieho kola, ktoré pôjde samozrejme zasa na stranu Machamuradova, ktorý v podstate v tomto kole demonstruje na Patrickovi to, že dokáže s ním po wrestlingových výmenách dominovať, kontrolovať ho na tom pletive. Mach si počkal na to odklepání 10 vteřin a zkusil takovou parádičku. Odlepil se od Patricka, dal tam high kick. Myslím, že ty nohy je to, co trápí Patricka Kincla. Nevím, jestli měl nějaké zranění před zápasem. David Dvořák. No. Leduje tu levou nohu. Bohužel dnes neslyšíme z rohu ani slovo. Dušan Macák teď, nechci říct, že vyřval Patricka Kincla, ale o čem jsme se bavili, vůbec to nezmění, změníme taktiku, ani jednou to neudělal, pojď prostě, nutí ho celý ten rok. Máš na to, umíš to, udělej to, ale Patrick zůstává těžce za svými očekáváními i za očekávání svého týmu. No tak teraz už mu nič nezostáva, ako dať tam all-in, pretože Kincl 10 na vítězství po třetím kole. A pořád trošku řeší to své pravé oko. Ale v podstatě záskaři nevidí šanci, jak by Machovi mohl titul utéct. Poměrně odvážné sáhnutí si po noze bez jakéhokoliv úderu. Okamžitě Dušan Macák křičí: schovej to, schovej to. No, máme za sebou minútu čtvrtého kola. Patrick Kincl sice mal chytený ten stred, ale aj tak otváral si kombinácie viac Machamuradov aj z toho ústupu. Patrick si na Macha skoro nešáhne. Nedokáže na něj došáhnout. Má pryč podle mě tu nohu. Sice ho drží, ale myslím, kdyby Mach ještě párkrát kopnul, ta noha se vážně propíná hodně. Teď se dostává k single legu. Mach okamžitě kontruje tvrdými lokty. Se odhodlal, ale
Pak si ho vytáhnul nahoru. Ale pozor. Ne. A sám Kincel sám si vlastně nadal, sakra, přepadnul jsem, udělal jsem tam chybu. No a po 2,5 minútach sme tam, kde sme boli. Takmer celé tretie kolo, kde Mach kontroloval Patrika na tom pletive. Mark Goddard tím říká, jestli nebudete nic dělat, tak vlastně postavím. Mark Goddard očekává od těchto borců přeci jenom víc. Mach ukazuje, že ani ve čtvrtém kole nemá vůbec problém s kondicí. S tím dostat Kincla na zem pod sebe. Wow. Tak Patrik Kincel někde po cestě do Frankfurtu ztratil sám sebe a vypadá to, že zatím to hledání toho vynikajícího bojovníka, kterého v sobě celý život měl, pokračuje. Že aby takhle vlastně do jisté míry dobrovolně poddaně ležel vlastně na celých zádech, jsme za celou kariéru neviděli. Samozřejmě Mach jede fantastické tempo, výkon, sebral Kinclovi určitě tu levou nohu, to si myslím, že je problém a je prostě skvělý zápasník, ale takovýhle rozdíl. No, tak Mach je trochu prekvapený z toho, že to Mark Goddard postavil. Přísná z Algardu, docela aktivního. Kincel si zakřičel, vlastně potřebuje sám sebe nastartovat. 30 vteřin před koncem, není na co čekat. To doslova do písmene. Z jeho rohu zní slova bojujem, pojď. Slyšíme tady ojedinělé výkřiky Patriku, pojď. Ale nějaká neviditelná ruční brzda nepouští bývalého šampiona střední váhy k tomu, aby se mohl stát i tím prozatímním. No, Patrik Kincel zostal zaseknutý naozaj zase v nejakom bode, kedy nie je schopný otvoriť tie kombinácie, aj tie údery, ktoré vyhadzuje, sú také, ako keby im sám neveril, že chce vôbec niečo urobiť Machovi a tak to potom aj vyzerá. Za mě má obrovský problém s těma nohama. Jde to vidět, když si sedal na tu židličku, tak to bylo hodně těžké. Pojďme si poslechnout jeho rok. Musíš to do něj pustit, rozumíš tomu? Musíš to kurva do něj pustit, je to jedno co? 1, 2, 3 dolů, nahoru, 1, 2, 3 dolů, nahoru. Je to kurva jedno, musíš to do něj pustit, rozumíš si? Máš to tu 5 minut kurva, tak to kurva do toho líti. Musíš to do něj pustit, je to jedno, 1, 2, 3 dolů, 1, 2, 3 dolů, to je úplně jedno, ale tak to kurva už do něj pust. 40-36 u všech 3 bodových. Mach má znovu kontrolu toho pravého oka. Jestli se nepletu, kdyby se to teď zastavovalo, tak se to doboduje. Mach říká, že půjde dál. Posledních 5 minut. Samozřejmě teď to nebude chtít za žádnou cenu nechat.
Páté kolo, Mach vypadá stejně dobře jako v tom prvním, okamžitě tam natnul to do té nohy a Kincl vůbec to tempo nestihnul a vlastně kulhá si za Machem. 1-3 jsme od Patrika neviděli ani jednou za celý zápas. Vlastně kombinaci 3-4 úderů nepředvedl. Ale pozor, teď trefil, Mach je otřesen, nebo to tak vypadalo. No, ale výrazne otrasený bol, teda musím povedať, pretože tam zatancoval na tých nohách a uvidíme, či Patrik chytí toto momentum, ale vyzerá, že ani v tomto momente to nerozbalil, čo bola za mňa veľká chyba. Ale znovu si šáhnul na bradu Macha, ale kdy jindy než teď? No, už nič iné Kinclovi nezostáva, iba do toho behnúť a vyskúšať tam trafiť Macha. No, ale Mach je venku už. Byl to golden ticket pro Patrika Kincla. Patrik nedokázal zareagovat tak, jak by potřeboval a teď jsou poslední 3 minuty před oběma muži. Pro Macha by bylo zlaté to teď dostat na zem, protože tam docela dominoval a znovu se dokázal také na Kincla dostat. I tady je to pro všechny asi extrémní překvapení, protože jestli byl někdo lepší v tom wrestlingu, tak jednoznačně Mach. Myslím, že to bol tiež jeden z momentov, ktorým Patrika Kincla zlovil v tomto zápase, keď v treťom kole nad ním dominoval, ale teraz stratil tú pozíciu a Patrik Kincla dostáva do horného, má 2,5 minúty na to tam niečo vymysleť. Nemá tam na čo čakať, bude musieť dať do toho všetko samozrejme. Mach se teď trošku sám dostal do špatné situace, navíc v rohu Kincla. Máme na to 2 minuty. Vyslyšíme, co udělám. Je fantastický v horních polohách. Pak to zkusil na jednu, na druhou stranu, vylepšil to alespoň do gardu. Patrik, jak říkají v jeho rohu, nemáme čas, tlačí nohu, aby se dostal do halfguardu, to se povedlo. Ona tam kontroluje tú ruku Muradova, ktorú má na cross chytenú. Přesně tak, výborně, teď by mohl tohle využít k tvrdému ground and pound, ale nedokáže se tam dostat tak vysoko, aby mohl zasahovat. Pouští tu ruku. No, Mach to už zvezuje, aby zrejme čas ide v jeho prospech. Je 90 sekúnd do toho, aby sa stal víťazom tohto zápasu. A pak Patrik Kincl do toho musí dať všetko, musí dať plný risk. No, začala nám plynúť posledná minúta. Patrikovi bude teraz ten čas utiekať veľmi rýchlo, samozrejme. No a Marko Dar nemal s tým trpezlivosť. No, tak pak, když to Machovi posunul z halfguardu, tak samozřejmě to se nedivím, že to Patrikovi z neaktivního gardu zvednul. 30 vteřin dělí Macha od titulu prozatímního šampiona. A Patrik už se mu to vítězství nepokusí vzít. Těžká noc pro Patrika Kincla.
Makhmuradov přijel dneska večer Patrika Kincla všema zbraněma, které měl. A přichází nám něco říct. Víš, že mám to pravdu, co mám dělat? Já jsem všimavý a ještě mě trefil do oka, kurva. Nevím, jestli jste slyšeli, co říkal Mach. Ale v podstatě je to pravé oko, že vůbec nic nevidí. I tak to stačilo. A to takže bohatě. 50-45. Ako bola to vyslovená dominancia vo všetkých smeroch zo strany Makhmuradova. A dá sa povedať, že Patrik Kincl zažil takmer identický priebeh zápasu ako s Kerimom Engičekom. Vôbec do ničoho sa nedostal. No a samozrejme taká prehra mrzí ešte viac, pretože už nemal za sebou kém, kde natrénoval. Tu je ten úder zo zadnej, ktorý roztancoval Macha, a ne, že ne. Ale ani to momentum Patrik nevyužil na to, aby tam hodil všetko do toho. Tam bolo treba trocha zariskovať a Mach bol naozaj v zlej situácii. Potom úder, ktorý ho Patrik trafil, ale už je všetko za nami a víťazom tohto zápasu bude Makhmuradov. Ať už budeš zapíjet vítěze nebo žal z prohry, oslavovat výjimečnou událost s kamarády a nebo k nám jenom náhodou zavítáš, zasloužíš si párty, na kterou nezapomeneš. Hot Peppers, nejžhavější klub v Praze. No a prejdeme si že štatistiku 77-26 signifikantných úderov v prospech Makhmuradova, 4-0 na takedowny a poďme si vypočuť oficiálny verdikt tohto titulového zápasu. Ladies and gentlemen, let's see how judges scored this fight. 49-46, 50-45, and 49-46. All for the winner by unanimous decision. And you, interim middleweight octagon champion, Mahmoud Makhmuradov. Patriku, chceš začít? Machu. Okay, sorry. Úplně v pořádku, gratuluju moc. Dominantní 5 kol. Bez jednoho oka. Bez jednoho oka v druhém kole. Neříkám, že schválně, ale tam píchl až hodně hluboko. Patrik sám to viděl, ale tomu to patří. Děkuju Patriku za zápas. Žádná rivalita. Prostě já jeho respektuju jako fightera, co měl s Carlosem. Nechcel mu nic vrátit, jenom chtěl ho porazit a ten pás jít domů. Ale ještě jeden mám vzkaz pro německé fanoušky. Kerime, žádný v Česku-Slovensku organizaci Česky-Slovenské nedostal šampion nebo z Česka nebo ze Slovenska. A jdeme to napravit. Jdu pro tebe. Jdu pro tebe. Neboj se, přijdu. Tohle to zatím. Ale přijdu za zlatem. Tady s tím týmem dokážeme všechno. Viděl jsi, i ve wrestlingu jsem zlepšil se v postoji. Všechno bylo dobrý, jenom to oko, kurva, ale dobrý. Můžu pozvat moje lásku, Sabino, pojď sem, lásko. Chci tě tady vidět, prosím, pojď sem. Puste jej, prosím. Můžeš boss říct a ty pustí, nevím, kde je. Jo. Pusťte Sabinu, prosím vás. Jsem v ohrožení života. Sabino, lásko, pojď, teda jeho lásko. Můžeš, teď můžeš. Pojď, lásko, tady. Tam, kde je můj tým, protože patří jej ta výhra, protože hubne, maká se mnou, ale nejvíc chtěl by poděkovat tady Michal Andršák, Paška, Marek, náš Vietnamec Viktor, Petr Monster Kníže od začátku mé kariéry se mnou a tenhle ten pás patří našemu trenéru Andřeju Koščelskému. Moc nám chybí, ale nás nic nezastaví. Vyhráváme a jedeme dál. Moc děkuji všem lidem, kteří stojí za mnou. Opravdu je to hodně. Tady mluvil bych
První je to můj sponzor Goldfingers i doteď. Je to velký člověk, který, když já dělal na dvěři, tak říkal, hele, zkus trénovat, já ti pomůžu. A doteď je s náma, tam má náš tlustý Tomáš v mém tričku, vážím si toho Oka Tigra a všichni mý sponzory. Moc děkuji Gorilla a všetkým ostatním. Takže, co chceš zeptat dál? Tej. Já jsem vyčerpal všechny svoje otázky. Mám pocit, že jsem je položil bez toho, aniž bych je vyskl. Poslední věc je ten úder v tom 5. kole. Vypadalo to, že tě hodně otřásl. Hrál si to, nebo co to bylo? Nevím, cítil jsem, ale kamo, s tady tím zvířem trénovat nebo s Paškou, kurva, tam víc zažívám. Opravdu, jakoby, ano, nešáhnul jsem na dno, říkal, že projdeme peklem, když je to peklo, tak můžeme víc, ale prostě hodně jsem dobře připravil a teďka zasloužená dovolená s ženou, s naším bujonkem a těším se prostě na to a že odpočinu. A děkuji vám, kurva, rok zpátky tady mě oslovili, že budu zápasit v oktagonu. Měl jsem husí kůži, tam jsem stál, koukal, jak jsi mluvil, kam jsme dotáhli. Jsem měl husí kůži a říkám, kurva, jsem tady. Z Uzbekistánu, malý kluk, přijel jsem, nic neměl jsem, takový vlasy jsem měl, kurva, neměl jsem ani ty vole tričko, šortky a zapasit a mě kluci půjčovali ty vole a zapasím v amatérský lize, ale teďka stojím tady, před hlavní zápas večera, druhá organizace světa, interim pass a kurva, jedeme, bomby! Prozatímní šampion Octagon Middleweight Mahmoud Malmoradov. Gratuluju moc, fantastické. Patriku, těžký den. Zdálo se mi, že první kolo se rozběhlo dobře, že jsi v tom zápase byl, ale pak to někam zmizelo a už ses tam vlastně z mého pohledu vůbec nedostal. Jak to hodnotíš ty? Ale já to hodnotím úplně stejně. Teď jste slyšeli rozhovor někoho, koho tenhle sport vystřelí tamhle do stratosféry. Já jsem aktuálně na té druhé škále. Jsem jako na dně, to dno má sklep, ten sklep má další sklep a tam se momentálně válím. Aktuálně si připadám jako nejzbytečnější člověk na této planetě. Jo. Děkuju. A nejhorší na tom všem je, že se teď, ještě jsem to nedokázal, ale za chvíli se budu muset podívat tady do očí svýmu týmu. Vyhýbám se tomu a nechci vidět to jejich zklamání. Díky. My děkujeme moc, určitě budeš zpátky. Patrik Kincel, děkujeme moc. Potlesk oběma mužům, dámy a pánové, a čeká nás poslední zápas dnešního večera. Sa venolu v tom druhom Attila bol utiahnutý Carlosom. Arm Triangle a uvidíme, ako dopadne tretie stretnutie týchto dvoch veteránov MMA scény. Dámy a pánové, Infinity Belt Octagon MMA přináší do Octagonu jediný český šampion UFC Jiří Procházka. Kdo jiný by vlastně si to zasloužil víc než Jiří Procházka a od koho jiného by to klukům chutnalo víc než od Jiřího Procházky, protože tohle je
skutečně chlapík, kterého Česko miluje a je na něj právem pyšné. A je to příznačné, že bojuje ve stejné váze jako oba muži, kteří za malou chvíli přijdou do oktagonu. Martin Karajvanov, trenér Jiřího Procházky. Krátce po 0:30 v noci se stadion skvěle baví. A všichni očekávají ten poslední zápas dvou titánů. A jejich kamarád obou a chlapík, který se oběma trénoval, ten největší titán z nich, teď přináší pás, který si jeden z nich odnese domů. A bude se na něj pyšně dívat až do konce svých dnů. Zvládnul zkoušky a vypadá to, že by mohl být v dalším titulovém zápase, co nevidět v UFC. Ale dnes večer je tady. Nadišiel deň zúčtovania. Carlos Vémola a Attila Vek. Česko proti Slovensku. Príbehy dvoch legendárnych postav domácej scény od začiatku smerovali k tomuto momentu. Dočkáme sa teda veľkolepého vyvrcholenia. Celé to odstartovalo v roce 2019. Příchod Vémoly do oktagonu způsobil zemětřesení na scéně. Budu jeden z mála bojovníků, kteří ho dokázali porazit. A nejednou, dokonce dvakrát. Prvý Čech v UFC mali jasnú prioritu. Doručiť československý superfight s Attilom Vegom. Namiesto korunovácie kráľa prišiel šok. Niekdajší šampión Bellatoru nokautoval svojho rivala ako nikto pred ním. Jeho hviezda vtedy žiarila nad Prahou. Zatímco jeho nemesis sklízel ovoce vítězství, on bojoval proti mladším vyzývatelům o to, aby se vrátil na vrchol. Čekal 5 let, ale nakonec se dočkal vytoužené odplaty. Pred zákom vypredaného štadiónu v Edene prišiel po vysnívanú výhru. Tam je setup na arm triangle. Carlos vítězí! A teď přichází zápas, který to celé rozsekne. Nie je priestor na chyby, pretože ďalšia šanca už nepríde. Toto je ukončenie vlastne tej mojej 35-ročnej cesty. Je to 1-1. Preto budem celé Česko a Slovensko sledovať, ako sa jeden z nich stane nesmrteľným víťazom. Tohle to nastaví celou moji budoucnost, celý můj mind, celý můj život. Musím tam nechať všetko. Ich posledný tanec je tu. Všichni tři bodoví. All three judges scored this fight 29-28 for the winner. From the red corner, Attila Pumukli. I tentokrát má Attila na cestě do oktagonu na pomoc svého kamaráda Patrika Rytmu Severovského.
král, strún. Leva viera, férovo zrada, tebe to zviera, trieme a hlada. Zbaviť sa cieľa, keď dole pada, príde tá rana, prvý tekala. Úleva, úpada, pokora, stúpala, vždy keď podarilo sa na zabať. Toto je skutočný bojovník, ten iba šašo tu vyjde o všetko, toto není hra. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila dreve v každom z nás. Ukáže čas, to je ten pravý a to sa na pravého hrá. Oceňovanie tu nemôže chýbať, napriek tomu musí stať na nohách. Zavreli v papule všetkým, čo smiali sa, všetkým, čo tvrdili, že to nedá. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila dreve v každom z nás. Ukáže čas, to ozaj makala, to dole hral. Toto je Attila Vek, šampión, ten, čo prebehol svoj deň. V ringu si jediný šéf, si dôkaz za splnený sen, ej. Znak, že sa dá, i keď ne, prajú ti robia na tek, ej. Toto je Attila Vek, dôkaz za splnený cieľ, Je to prvý Slovák, ktorý vyhrá Bellator. Rodak z Kapčíkova, pozor, ide Predator. Trnistou cestou cez prekážky šiel z dola nahor. Žijúca legenda, motivácia, veľký vzor. Súkromný, skromný chlapec, v klípke nebezpečný odpor. Z nuly na stole kompromisne ide ako motor. Uhyby popolovačky, oči má ako sokol. Za tým zvý hákom, pred tým hákom nejedného stopol. Ani jeden hejter netuší, či si musel prejsť. Koľko odriekania bez výhovoriek musel zniesť. Za hranice ľudských možností preto neraz šiel. Aby si ten chlapec malého mesta splnil sen. Toto je posta pre nášho brata Attilu Veka. Na Slovensku si dokázal to, čo ho nikto nedá. Také bojové srdce, odhodlanosť nikto nemá. Ďakujeme, čo si urobil všetko pre MMA. Hit for you vysílá Attila Vega. Bývalá světová 17, bývalý šampion polotěžké váhy Bellatoru. Který nastupuje totálně soustředěný s takovým výrazem, možná jako v tom prvním zápase v roce 2019. No, príde mi snad ešte viac sústredený a má taký hladný pohľad. Tak uvidíme, čo z toho pretaví než v tom zápase, ale v podstate Attilov tretí zápas za posledných 6 rokov a všetky 3 boli s Carlosom. Attilka si to prošel na klid. Byl tady dneska odpoledne načuchat atmosféru, projít si tu cestu, aby věděl, jak dlouho to bude trvat. I to vlastně patří k té kompletní přípravě. Dělal to i Patrick Kincel, ale není to taky všechno samozřejmě. 33 vítězství nazbíral v kariéře Attila Vek. Jo, debut v oktagonu byl na 3. turnaji naší organizace na Štvanici. Když tam velmi těsně nakonec porazil Birneho. Ktorý mal vtedy v rohu, ešte sme nikto nič netušili, Willa Flaryho. Bývalý šampion Bellatoru, bývalý titulový vyzývatel v KSV. Vyhrál prvních 9 zápasů své kariéry. Startoval i v M1, kde šel také o titul, dokonce v těžké váze tehdy. Proti Volkovovi, no. Carlos Vemola je jediný ze 2 bojovníků v kariéře Attily Vega, kteří ji dokázali utáhnout. Kariéra se začala 29. března roku 2008. Jen o měsíc dřív, 24.2.2008, měl Carlos Vemola svůj první zápas, jakoby je celý vesmír, celou tu dobu k sobě tahal, až je nakonec dotáhnul těch posledních 3 zápasů Attily v jeho kariéře do těch vyprodaných stadionů, do rekordů, které ustanovili v O2 aréně a teď také zde v Eden aréně. Mají 3 největší návštěvy ve 3 svých hlavních zápasech v historii československého MMA.
Dohromady 72 000 lidí se přišlo podívat na ty 3 zápasy. Po 17. vidíme tento nástup oktagonu. Teď už to asi můžu říct, přemlouval jsem Arnolda Schwarzeneggera, aby přišel udělat nástup. 2 roky jsem tomu věnoval, všechny možné kontakty. Bohužel kvůli natáčení se to nepovedlo. By to tomu uvažoval Arnold. Bavili jsme se o tom, kolik to bude stát a tak dál, jak to udělat. Ale tohle už teď věnujeme Carlosovi. Po druhému hraje tahle nástupovka. No, prvýkrát mu priniesla úspech. Prečo to meniť? Nebaví, hrajte ještě dál na posledy. La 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 la. C'est la vie, tím to končí. Kdo tady není, tak nepochopí tu atmosféru, která tady je. 25,5 tisíce fanoušků stojí. Ben Kristoval tady s Kalinem tleskají a zpívají si do rytmu a s rychlýma klukama. Je to neuvěřitelná atmosféra, kterou Carlos dokázal probudit jak v českých, tak v slovenských fanoušcích. Je to naposledy. I když u Carlose jeden nikdy neví, pořád je 67. na světě. Proti Flair mu ukázal, že má i tu bradu, kterou byla odsuzována úplně neuvěřitelně tvrdou. No, v tom zápase ukázal rozhodne veľké srdce, odolnosť. A myslím si, že odhodlanie mu nechybá, ukázal to ani v tomto zápase. Máme tu posledné kontroly, ktoré dopadli OK a Carlos nám doplnil Attilu v oktagone. Všetko je pripravené na hlavný zápas dnešného večera stredných legend, z ktorých jedna dnes získal nesmrteľnosť. 39 rokov obaja, Attila výšková prevaha, tvoja obrovská zápasová skúsenosť a na tým sporte nakoniec miernym favoritom za 1,82 Attila Pumuklivek. Tím to končí pán a to mě nebaví, hrajte ještě dál na Ladies and gentlemen, this is the last bout of this evening. It's probably historically biggest possible fight, and that's why I will call this fight in our Czech language.
Dámy a pánové, toto je poslední zápas, historicky největší zápas pro české a slovenské MMA a právě proto si jej vychutnáme i v naší rodné řeči. Na bodech budou tento zápas rozhodovat Klemens Werner, Vojtěch Novák a Eva Borodáčová. Hlavním rozhodčím zápasu je Pablo Picante Touš. 5 kol po 5 minutách. Vůbec poprvé v historii organizace se bude bojovat o Octagon Infinity Belt. Čeká nás finálová bitva dvou králů, dvou národů. Zápas, který uzavře nejen jejich jedinečnou rivalitu, ale také velkou epochu československého MMA. Toto je poslední tanec. Rozhodující bitva o poslední a nesmrtelné vítězství. Nekonečná čest a sláva leží pro jednoho z nich v této aréně. Jedno vítězství je dělí od odkazu, který celý život budovali. A proto všichni společně a beze strachu je pojďme naposledy vyzvat k tomu jejich poslednímu zápasu. Všichni společně jedeme! Bomby! Dovolte mi představit oba bojovníky. Nejprve modrý roh. 39 let, 189 cm, 92,5 kg. Spartacus Fight Gym a Octagon Fighting Academy. Jeho trenéry jsou Ilja Škondrič a Richard Konc. 45 zápasů, 33 vítězství, 23 ukončení, 2 remízy a 10 porážek. V rámci Neruda Cupu reprezentuje Fit for You. Za Slovensko v modrém rohu bývalý šampion Bellatoru Attila Pumukli. V červeném rohu 39 let, 183 cm, 93 kg na váze. Reinders MMA a London Shoot Fighters. Po trenéry André Reindersen, Paulem Ivansem a Eldarem Rafigájevem. Má na svém kontě 46 zápasů, 37 vítězství, 29 ukončení a 9 porážek. Za Neruda Cup, Progressus, Fighting bojuje za Českou republiku. Bývalý šampion polotěžké váhy, Octagon MMA. A pak, když je Carlosi, tímto skutečně končí tenhle bál, ať si navždy král. Carlos Terminator Vémola! Pánové, tohle je poslední zápas, zápas to všechno. 5 kol po 5 minutách, pravidla znáte, taky dodržujte. Pozdravte se do svých rohů. Děkuju. No a začína nám hlavný zápas a Carlos na nič nečakal, okamžite bere Attilu na zem. Neskutečné, jak rychle nastoupil Carlos. Trefil slušnou pravou a teda tam má dokonce bouli, podívej jak velkou na čele. Ale stáva. Ale zhovoril, že to bude o kadencii, ktorý bude sypať na ňo. Neuveriteľnom tlaku, ktorý mu priniesol samozrejme úspech v tom druhom zápase. On nemá dôvod niečo meniť. Pokračuje v tom, čo mu priniesol úspech v ich druhom vystúpení. A dlho bojuje o to, aby ho nedostal Carlos pod seba. On tam necháva naozaj veľmi veľa síl. Ale bere Attilu na zem.
A ten je okamžite na nohách. Tak, zápas v pekelnom tempe. Ta první rána, podívej, kolik udělala paseky na obličeji a tady tomu se nalívá to čelo takovým pingpongáčem pomaličku. Jestli v tom předcházejícím zápase jsme čekali na akci, tak tady přichází hned. Carlos opäť pekne kontroluje Attilu a zasahuje ho. Kde sa snaží dostať tými underhookmi čo najnižšie, široký postoj, aby tam Carlos nespojil tie ruky, ale Carlos ide teraz po single legu. To Attila bráni. Ale už to má Carlos spojené, tam pôjde za Attilom na zem, ale ten je okamžite na nohách. Attila si udělal domácí úkoly. Pro Carlose je extrémně těžké je hodit, nechává tam spoustu síly, ale samozřejmě pro něj v momentě, kdy je nalepený na Attilu, tak je to ta nejlepší možná varianta. Tak neguje to najväčšie nebezpečenstvo, čo sú Attilové ruky samozrejme. A tým pádom ich tu aj zatavuje samozrejme, pretože tie underhooky a to bránenie Attilu o to, aby sa nestal na zem, dáva tým rukám riadne zabrať samozrejme. By potreboval Carlosa vytiahnuť samozrejme vyššie. Zpátky je Carlos na Attilu. Nedal mu vůbec prostor. Tak samozrejme robí to, čo mu najlepšie funguje. Je tam viacero vecí v tým skrytých, ako som hovoril. Eliminuje tú vzdialenosť, ktoré by ho mohol Attila trafiť. Samozrejme napeká mu tam ruky. Samozrejme jeho to stojí veľa síl, ale je to tá najlepšia cesta pre ňoho dostať sa k víťazstvu. Neskutečná atmosféra, zase se to znovu posunulo ještě. Jak ty říkáš, Carlos tohle dělá celý život. Pro Attilu tohle je teď nepříjemné, protože s těma rukama tlačí proti Carlosovi, proti jeho 104 kg, které teď řádově má, 102,5 měl včera večer. Attila jenom 98, bylo tam 4 kg rozdílu na té večerní váze. No, ale to už nadstavil to meritko celkom divoko, čo sa týka tej akcie. No, tak tento round otrasol, evidentne Carlosom trochu ho zastavil a stopolo v tej aktivite. No, Attila trafil ten zdvihák. No a Carlos to potrebuje zviazať. Bol výrazne otrasený. Bolo vidieť, že ten round ho stopol. Stopány v posledných 10 sekúnd. Konec prvního kola, které půjde za Carlosem, ale jak říkal, na body se tohle hrát nebude. Nebláte, dajte mají svědat. Musíš vodit tu důře, tu vatá. Krátší úder, když zkračuje, od hlavy, krátší úder. Výborná robota. Je demotivovaný. Bolí. Krátce nechali nohy a back. Keep the grip. Don't go in there anyway. Table him down again. Table him down again, yeah? Listen, you've got to start fast and get the grip again. If you're feeling tired, just move in between. Don't always have to go for it, yeah? Tady je ta pravá, která otřásla Attilou.
ale rozžehlili mu poměrně ten pingpongáč na tom čele. Jdeme do druhého kola. Kurz 1,56 na Carlosa, 2,25 na Attilu. Tak se nám to otočilo. Znovu dokázala Attilu dohnat. Carlos sa potrebuje dostať nižšie pod Attilu a Attila potrebuje držať čo najvyššie, samozrejme. Každý do svojho pohľadu to, čo mu prenesie úspech, ale Carlos tam výborne pracuje tou hlavou. Zasa zamestnáva tam, kontroluje si Attilovú hlavu. Snaží sa ho zasahovať vždy to voľnou rukou. Snaží sa nám to tempo samozrejme stupňovať, pretože ale to už ich už dvakrát oddelil. Videl najavo, že chce vidieť samozrejme veľkú aktivitu. Tak to bolo koleno, ktoré Carlos dostal, ale ustal a zväzuje. Attilu potrebuje to tam teraz rozdýchať. Tak to jsem myslel, že může být klidně konec. Neuvěřitelný, znovu dramatický, atraktivní zápas. Tak dúfajme, že dvere sú dobre zatvorené. A to zkouší vždy najít prostor, alespoň nějaký ten úder. Tam Carlos ale na chvíli zůstal. To vypadá dobře. Carlos je znovu na něm. Když nic jiného potřebuje ho aspoň tavit, Attilu samozřejmě. Ten naopak zatím udržuje ty ruce poměrně svižné, musím říct. No, vysypal to tam celkovo OK. Samozrejme, Carlos tiež sa zatavuje, pretože tento jeho štýl je veľmi fyzicky náročný. On tam stále to jednou rukou kontroluje Attilu a chce ho tam udierať. Stále ide do tej akcie, stále je zapletý v nohách, pretláča Attilu, natláča ho na to pletivo a samozrejme to je fyzicky veľmi náročné, čiže treba pozrieť aj z druhej strany na to. Samozrejme Attilovi tam tie ruky určite tuhnú, pretože stále to tam musí kontrolovať. A samozrejme tým, že je to na 5x5 minút, tak fyzička tu môže zohrávať výraznú rolu v tých neskorších kolách. Rozhodně. Víme, co Carlos dokázal všechno přežít s Flérym. Otázka je, jak Attila dokáže vlastně tu zápasovou neaktivitu nahradit tréninkem. Carlos na něm neustále pracuje. Potřeba by se dostat samozřejmě s tím na zem, pak by se násobila ta škoda, kterou způsobuje Attilovi. No, to Pavel to už trhá neuvěřitelně často. Výborný round kick Attily. No, teď sa dostaneme do poslednej minúty druhého kola a zrejme ten priebeh toho zápasu stále vyzerá rovnako. Carlos snaží dostať Attilu na zem, ten zatiaľ odoláva. 92-44 na počet úderov v prospech Carlosa. 55-23 signifikantný. Samozrejme to zodpoveda tomu priebehu toho zápasu, kde sa to odohráva a akým spôsobom ten zápas prebieha.
se naučil bránit Carlosovi takedowny jednoznačně. Sedli si na to. No to vstávanie má rozhodne našlapané, nedáva tam vôbec Carlosovi čas na neho vysadnúť, prípadne ho tam zviazať. Jdeme si poslechnout znovu oba nohy. Tohle je to koleno. Naštěstí pro Carlose sehnem, nikoliv tou češkou. To byl čistý úder. A vlastně hodně dobrý round kick. Ale pak přišla tvrdá pravá taky od Carlose, kterou jsme předtím trochu minuli. Zatím vypadají oba skvěle. Třetí kolo. No, kurzi se nám vyrovnali. Znovu Carlos dobře trefil pravý hák. Attila předtím nourou přední. Jsme zpátky ve světě, ve kterém Carlos prostě nutně potřebuje Attilu dostat pod sebe. Attila chtěl tříkolový zápas, no kdyby to tak bylo, tak se velmi blíží prohře. Ale není tomu tak. Je to 5kolová bitva a zatím je jejich nejdelší zápas. Vlastně už násobí ten čas, který spolu v těch předcházejících 2 duelech strávili v oktagonu. On sa tam snažil zašlapnúť, zakročiť tú nohu a Attilu ten stihol vyťahnuť. Patová pozice, ve které to Pavel Touš roztrhne. A znovu. Krásný zvedák z ústupu od Attily. Carlos je nahulený. Tady je Carlos v problémech a bude to on, kdo bude utíkat. Attila ho tvrdo zasahuje. Ďalšie koleno. A teraz Attila, uvidíme, či vyudrží to momentum. A udrží to. Carlos ukazuje obrovskú odolnosť. Ale zasahuje jeden úder za druhým. A Attila ho bere na zem. Ach, to sú šialené veci. Dáva mu tým čas na to rozdýchať tie údery. Uvidíme, ako využije to, že sa dostane do hornej pozície. Víme, že Carlos na zádech je velmi špatný. Ví to i Attila, otlačil si ho od plece. Jsme teprve v polovině třetího kola. Attila je blízko teď vítězství, jestli dokáže rozjet tvrdý ground and pound. Příklad loktem. Teraz by tam mal byť ten priestor z tohto halfguardu, by si mohol odtlačiť a pripravovať tie údery na tie krátke lakte. Tady jde vidět, kolik to i Attilovi sebralo. Neskutečná atmosféra. Attila explodoval, myslím, že spálil všechno dříví, možná pro tohle kolo. Samozřejmě, jakmile ucítí, že to je zase blízko, tak to zkusí. Ale naštěstí pro Carlose, pozor, dostal si tam škrcení. No, ale tam nemá tú ruku.
či sa bude sústrediť hlavne na tú kontrolu a skúsiť tam prepasírovať tie údery. Carlos zkusil stát, ale Attila si je tam drží. Minuta 10 vteřin. Možná je pro Carlose dokonce lepší, že je to teď vlastně na zemi. V tom postoji by to mohlo být hodně horší. No, tu na tej zemi zatiaľ nevyzerá, že by Attila dokázal vyvinúť také tvrdé údery ako v tom postoji. Vteřin, aby přežili do 4. kola, které rozhodně nikdo nečekal. Ale v neskutečném tempu, kde už jde vidět, jak oběma dochází síly a jakákoliv další akce může být ta poslední, protože jakmile jeden z nich trefí nebo udělá něco signifikantního, tak pro toho těžkého bude čím dál tím druhého bude čím dál tím těžší hledat odpověď. No ale tretie kolo pôjde na stranu Attilu Vega, čo nám samozrejme urobí ten zápas zaujímavejším. Ve 4. kole nebyl Attila, budu se muset podívat, ale 10 let určitě. Tady vidíme to, co dokázal Attila natrefovat, nádherný kop. Ještě jeden. Carlos se tam zabalil, přesto to strašlivě cítil. Koleno, které prošlo přes ty ruce. Ale to je ta nesmrtelnost Carlose, kterou ukázal už proti Flairimu. A Attila se přečerpal. Ale měl co dělat, teď se zkouší vyskákat ve svém rohu. Najednou je Attila favorit. Carlos nemůže uhnout ze svého stylu. Ještě ani jednou nedokázal pod sebe Attilu dostat na déle než pár vteřin. Teď musí všechnu sílu dát do toho takedownu a taky, že to udělal. A teď jde o to, jestli tam Attilu dokáže držet. No, to je presne otázka. Attila sa už chystá k tomu pletivu, teraz tam má Carlos háky. No, obidva. Tohle je pro Carlose snový začátek. Pozor! Pozor! Ne. Attila se třásl. Tohle škrcení a se třese i Carlose. Tohle Carlos neudrží v žádném případě. No, Carlos sa zosunie dole z Attilu. Měl by sundat nohy. Carlos by měl sundat nohy. To si ich úplne zapeče, keď sa tam bude takto držať. A dostane sa do spodnej pozície. To už je viac menej isté. A už to měl pustit daleko dřív. Wow. Attila je opäť v hornej pozícii, má Carlosa nalepeného na klietke. Uvidíme, čo vyťaží z tejto pozície. Striasol ho z chrbátu. Carlos sa tam snaží si chytiť gilotínu. Nebo se upeče hrozně těma rukama, ale má i docela hluboko. Já mám pocit, že Carlos cítí, že to má docela hluboko. No, to je veľmi dôležitý moment, tak? Ne, no, ale to. Už to pustí. Asi zapiekol tie ruky naozaj extrémne. Ale otázne, koľko tam stratil kyslíku Attila zasa v tej gilotíne, to ťažko povedať.
Čtvrté kolo, polovina za náma a tihle dva blázni bojují jako lvy, kteří prostě nedokáží prohrát, nedokáží. Víc ne, už nemůžu, znám to. Už stále dál absolutní legendy. Carlos stál. A tohle je nalepený, oba dva teď čekají na to, komu dřív naběhne nějaký ten fyzický fond. Nádherný round kick, tvrdá pravá. Dobrá levá. Má Carlos stále stojí. Koleno. Teď dělá se Carlos nalepení Nátolovi, pořád zůstává 100 vteřin. Pak když by ho dokázal strhnout, tak jako na začátku toho kola, tak znovu to může být on, kdo může bojovat do toho vítězství. Jedině přes ten singlek. Attila má dlouhé ruce, ten kotník si pohlídá. Carlos si zabírá singlek, Attila prohodil nohy. Takže je tam pasírovat ten jeden underhook a otvoril Carlosovi tie ruky. Nemyslel jsem si, že to kdy řeknu v jejich zájemném souboji, ale Carlos potřebuje tohle kolo, aby měl možná připravenou půdu na vítězství na body. No, ak to kolo prehrá, tak pôjdeme v stave 2-2 do 5. kola. Kámo, co se to tady děje? Ve 4-2. Aga, to opäť rozděluje 45 sekúnd do konca. Ty ruce pořád má. Rozpotřebuje rychlejší ten start, ale už taky nemá kde brát. Tvrdý round kick. Další koleno. Ale teď dobře chycený single, nicméně Carlos to pustil. 20 vteřin, teď už nemá cenu. Teď už nemá cenu se o něj prát, už se jenom zapřít do Attily a Carlos si počká na konec kola. A tohle bude extrémně důležité. Kdo to kolo vyhraje? No, tak toto štvrté by malo ísť určite na stranu Attilu. Tam neviem, za čo by to Carlos dostal. Vidíme tam, že výrazne mu začal krvácať ten nos, ktorý teraz bol trafený. Za mňa by to malo byť 2-2 po dvoch kolách a malo by nás čakať rozhodujúce 5. kolo. Ak toto niekto očakával, tak neviem. Tak ty si velký fan Attily, ale takže to nevím, jestli. Úplně mrtvý Attila. Last round. Ostatní kolečko, dáme do toho všechno. Běžo, krátky údery, vážně do, hodní ten single. Krátky údery, od hlavy všechno, jo? Postavit ten byl. Postavit Attila má vynikající ty round kicky. Sebrali Carlosovi spoustu. 5. kolo. A je to téměř, jak se říkal, jeden bodový viděl vyhrát Carlose. Dámy a pánové, čeká nás poslední 5. kolo bitvy dvou králů. Pozbuďte oba muže do jejich posledního kola. Carlos motivovaný. Zatlačil na Attilu, skočil po něm. A bere ho na zem. Bude tohle vítězný životní takedown Carlose. Teď prostě nemůže nechat Attilu stát. Ale ten se krásně točí, Carlos jej nezakročil. A vstane. A docela bez problému. První minutka je pryč. Jestli to budeme krájet po minutách, tak tu první vyhrál Carlos.
Attila mu kontroluje ruce, Carlos zkouší být aktivní, dává tam kladívka do Attily. Pokus o koleno. Hodně tím chtěl i zatlačit do pletiva, aby tu cuknul potom k sobě a pokud půjde znovu potom takedownu, zkouší podrazit opět Attilu. Tak Carlos robí všetko to, čo mu prinieslo víťazstvo v druhom zápase aj v prvých dvoch kolách. Snaží sa byť aktívny, snaží sa zatlačať Attilu, vytvárať na ňo ten tlak. Preto ak mu dá priestor iba na to, aby sa bránil, tak Attila nemá kde získať to posledné kolo. A opäť bere Attilu na zem. Druhou minutu vyhrál také Carlos a začíná pomaličku běžet třetí. Attila se znovu postavil, neskutečné, co v sobě tihleti dva mají. Kolik dokáže Carlos najít ještě dřív v tomhle zápase, aby takhle tlačil na Attilu. Znovu si ho zakročil. Znovu si svázal ty ruce, Attila blokuje vlastně jeho pravou nohu, aby se mu nedostal mezi nohy. Nemohlo hodit. Jsme v polovině kola. Dvě minuty pro oba dva. Carlos si první 3 za 10 vteřin vyhrál. Ale to je málo. Carlos sa bude určite snažiť udržať čo najviac na pletive Attilu. Teraz určite po ňom zase pôjde. A je to tu. A znovu to mu robí zápas, tomu vyhráva toto kolo. Byť aktívny, zatlačať Attilu, nenechať ho natriafať, v podstate ho zamestnávať tým svojím atakom, aby sa Attila iba bránil. A zatiaľ treba povedať, že to Carlos 3 minúty a 15 sekúnd robí výborne. Neskutečné. 90 vteřin. Nejkrásnější škaredý zápas, který jste kdy viděli. Protože také emoce dokáže vytvořit a to, co tam oba dva nechali, jak se připravili, je neskutečné. Ale pořád je Attila ve hře. Pár krátkých loktů. Carlos dává údery nahoru z toho kleku, aby se zbavil Attily. Další pokus o takedown. Attila se ubránil. Carlos se je na něm nalepený. A znovu je dokázal přes celý oktagon dohnat do dalšího pletiva. 45 vteřin. No, Carlosov gameplan je úplne jasný. Zatiaľ ho plní do bodky v tomto 5. kole. 30 vteřin. Carlos už jenom nesmí dostat KO a jinak podle mého názoru vyhrál. Attila teď musí zabrat. Tvrdý loket. Tam Carlos nemůže zůstávat. 15 vteřin. Carlos už to nechce pustit. Attila má 5 vteřin. Dal tam ještě koleno, 2 vteřiny. Je konec. Je konec. Attila leze na pletivo. Ale tenhle zápas podle mě vyhrál Carlos Vémola. Attila zkouší přesvědčit sebe i diváky. Ale zatímco Carlos si usednul na židličku, nemá schopnost slavit, tak my nevíme, jak to dopadlo. Tak z môjho pohľadu z bodovania predošlých prvých 2 kol by to kolo 5. malo ísť na stranu Carlosa, pretože Attila bol v čistej defenzíve. Myslím si, že ani tam nebol nejaký priestor na nejaké údery. Carlos tam tú prácu robil výborne, bol si vedomý toho, čo musí predviesť a vidíme odbiatý oboch aktérov. Tak nakonec to bylo na body 25 minut.
totálního nasazení. Mám pocit, že slovenský roh jakoby gratuloval Carlosovi. Končí jedna epocha. Je konec. Už jenom poznat vítěze. Za malou chvíli se to dozvíme. No, vidíme jeden z takedownov, ktorý doručil Carlos v 5. kole. Dal do toho 5. kola všetko. Vedel presne, čo má robiť a čo by mu malo priniesť úspech. A nepolavil z toho ani na chvíľu. Na chvíľu si vypočujeme oficiálny verdikt tohto zápasu. 2 roky ma prenasledovali zranenia. Vedel som však, že takto to nemôže skončiť. Začal som makať. Prekročil som svoj tieň a krok za krokom sa vyškrebal späť na vrchol. GOAT. Prémiové nikotínové sáčky. No a tu máme štatistiku 83-73, signifikantné údery, 4 takedowny na strane Carlosa, 1 na strane Attilu, 2 pokusy o submisiu na strane Carlosa Vemolu a za malú chvíľu sa dozvieme oficiálny verdikt tejto legendárnej trilógie Beck versus Vemola. Dámy a pánové, pojďme se podívat na to, jak bodoví viděli tento zápas. Ladies and gentlemen, let's see how judges score this fight. 49-46, 48-47, 48-47, 2x48-47, 1-49-46. The winner by unanimous decision, a new Octagon Infinity Champion, Carlos Jako prvního tady mám Attilu. Attilu, děkuju za tenhle ten neskutečný zápas. Nakonec to bylo na body. Jak si to vnímal? Měl si pocit na konci, že si vyhrál? Ďakujem krásne za tento zážitok, za túto atmosféru. Najprv chcem moje slova, potom môžeme ísť. Takže ďakujem krásne Octagonu, že ste mi dali túto šancu, že môžem ísť o takýto pás. A hlavne ďakujem môjmu tímu, čo tu vidíte, mojich sparring partnerov, head coach Ilia, všetkým mojim trénerov, mentálny coach Radek, Tomáš Kulán, výživový poradca, Samko, všetci, moja rodina, všetky. A vlastne pre mňa je víťazstvo to, že sa mi zmenil relatívne život, že z tučného 116. tuňaka sa dostal som do klietky takejto forme životnej a ustal som 5 kôl s Carlosom. Carlos zaslúžil tento opasok tým, že naozaj vydrel, vybojoval to celé. Keby není on, tak vlastne tento zápas ani není. Takže som za to veľmi ďačný a hovoril som, že mojím cieľom, aby sme išli pre remízu, takže dúfal som, že bude remíza a budem mať budúci rok nejakú motiváciu, ešte jednu zápas storočia každý rok, to by ma bavilo, ale musím mu pogratulovať. A pocit som mal taký, že myslím, že 2 kolá som mal a vyhrať ten mal som, naozaj som mu dal trudé koleno, cítil som trudý zadný, bol húlený, proste nemá tú bradu sklenenú, je vybitý, ale tvrdý je veľmi a naozaj klobúk dole a ďakujem za túto možnosť a jemu. Gratulujem za celú kariéru, že čo sme tu spolu vybudovali. Dali sme nájomný rešpekt spolu a teraz sa môžeme ukázať aj jak v živote, že v klietke si môžeme rozbiť si hlavy do krva, ale vlastne v súkromnom živote
môžeme byť kamaráti, môžeme byť normálni ľudia, takže vlastne klietka je na to určený, aby sme tam ukázali naše výkony, na čo sme sa natrénovali a nie na to, že nie som taký, aby som robil a takto robenice, takže ešte raz gratulujem jemu, ďakujem každému jednému fanúšikovi, čo ste so mnou a nefanúšikom, ale teraz aspoň vidíte, že nebolo to žiadne nejaké dohoda, alebo takto naozaj, čo sa stalo, tak to vidno na mojej tvári. Na Carlosov ešte raz gratulujem a ten opasok by si mohol dať, more, aby máme nejaký opasok aj ja doma. Furt len ty máš opasky a ja čo mám z toho? No, uži si to, kámo. Aj s celou rodinou. Ďakujem ešte raz. Atilu, děkuju moc. Pamatuju si, když jsi přijel do Prahy poprvé s igelitkou s Ivanem Buchingrem. Neskutečná kariéra, neuvěřitelné, co si pro nás, pro všechny připravil. Jsi fantastický šampion, ať to dneska dopadlo jakkoliv. Děkuju moc, dojímá mě to k slzám, jestli se tady vidíme naposledy. Byla to neuvěřitelná cesta, příteli. Děkuju strašne moc. Ďakujem aj ja celému oktagonu, čo ste urobili a práve preto nikdy nezabudnite, nikdy. Môže byť Slovensko, Česko, Azerbajčan, Pakistan, Čakistan, Magistan, ale spolu sme kurva najsilnejší. Nezabudnite, držme stále spolu. Mám vás rád. Fakt, užite si tento večer ešte. Choďte sa napiť, lebo ja idem tak sa navodím, že uvidíte. See you. Děkujeme moc, v Epiku uvidíme naloženého Atilu. Fantastická kariéra, pane. Děkujeme moc. Atila Pomuklivek. Král může být nakonec jenom jeden, Infinity Belt, černý opasek. Carlosi, říkal si, že určitě to neskončí 5x5 a šli jste za remízového stavu do 5. kola. Tak za to bych chtěl poděkovat vám všem, protože do toho 5. kola po těch kolenech, který jsem dostal, jsem vůbec nevěděl, která bije a díky vám, jak jste mě hnali dopředu, jsem šel opravdu jenom na morál a vy jste mě hnali dopředu a já jsem věděl, že to musím urvat. Každou minutu toho kola mě probíhalo, že to nechci nechat na rozhodčích, že se bojím ten zápas, když jsem zápasil s Kinslem a pak jsem čekal, myslel jsem, že vyhraju a nakonec to nestačilo. Bál jsem se i v tomhle zápase, protože já celý život tvrdím, že tvrdá dřina porazí talent, ale to jenom v případě, když talent netrénuje tvrdě a tenhle talent opravdu tvrdě trénoval. Strašně moc mu děkuju za těchto 6 let, čemu mě dokopal. Strašně moc děkuju vám, že jste mě zvedli po těch kolenech znovu a znovu do toho vítězného konce. Jste nejvíc. Československý fanoušci jsou nejvíc, kam se hrabou Irové s McGregorem. Vy jste prostě nejvíc. A máš pravdu. Já jsem říkal, že nechci, aby tenhle zápas skončil na body. Radši by to byla remíza. A tak se cítím, že ten pás možná malinko nezasloužím. A poprvé v životě se mě stalo, že jsem dostal pás a větší radost jsem dostal z pásu, na který trénuju 30 let. A po 30 letech mi dneska Jakuza předal černý pás jiu-jitsu, takže tenhle pás, pro něj zvolím speciální místo. Pokud se mnou 21.6. doma je přijdete rozkoučit s mojí kariérou, k mým 40 nám, doufám, že Jatilka přijde, bude jeden z mých čestných hostů, tak tam vám potom oznámím, kde tenhle ten pás se bude výjímat, kde bude mít místo. Děkuju vám, ten pás je váš. Os! Asi poslední otázka. Zdálo se vlastně 2krát v tom zápase, že jsi nahulený tak, že už to dál nepůjde. Co ti v tu chvíli běželo hlavou a jaké údery to byly? Určitě koleno. Byl jsem nahulený po koleně, kdy jsem padal. A když jsem uslyšel tu atmosféru a teď nevím, abych pravdu řekl, jestli to bylo, že jste hnali Atilu dopředu, aby to dodělal, nebo jestli jste hnali mě, abych se zvednul. Každopádně jsem vás slyšel a nemohl jsem padnout. Jak jsem říkal před zápasem, Atilka mě to musel zabít. Skoro se mu to povedlo a došli jsme spolu do konce a myslím, že jsme vítězové. Děkuji ti, kamaráde. Os. Je to, jak říkáš, ani jeden z vás tady neodchází vlastně poražen, nicméně ty odcházíš s pásem Infinity šampiona. Děkuju moc, fantastická kariéra, je neuvěřitelné, co si udělal pro československé MMA a pro nás. Děkujeme, Carlosi. Děkuju, kamaráde. Děkuju vám, že jste tady s náma vydrželi tak dlouho. Jste nejvíc, děkuju. Os! Carlos Terminátor Vémola. Dámy a pánové, a to je konec. Bylo to krásné, 2 roky po sobě, vyprodaný Eden. Nevím, co bych dál řekl. Tohle byl turnaj, který nevím, jestli dokážeme někdy v Čechách překonat.
ale uvidíme se 9.8. na Štvanici, spousta dalších skvělých zápasů. Těšíme se na vás, jak říkal Carlos, jste fantastiční, dneska to byl zážitek na celý život. Šťastnou cestu domů a 9.8. se vidíme na Štvanici. Díky moc a mimo jiné to byly nejlepší narozky mého života. Mějte se hezky, ahoj. Cirkus Octagon, Face No Fear.